Ahoj děti, podíváme se na násobení číslem 3, strana 12, cvičení 1. Přečteme si zadání. Příklady z žetony napište jako násobení a vypočítejte. Vidím 1, 2, 3, 4 žetony, 4 a všechny jsou v hodnotě 3. Takže 4 krát 3, kdo ví, ano, kdo neví, počítá po 3, 3, 6, 9, 12. 4 3 rovná se 12. Kolik je zde žetonů? žetónů? 1, 2, 3, 4, 5, čili 5x a všechny jsou po 3, 5x3. Jakou hodnotu mají všechny tyto žetóny? 5 3 rovná se 15. Tady je to jednoduché. Vezmeme něco z druhé strany. Čili kolik je tady žetonů? 6 krát 3, 6 krát 3 rovná se. Nevíte? 3, 6, 9, 12, 15, 18. Když nevíte, řada vám pomůže, ale to musíte skvěle umět. Tak, jaký příklad bude k těmto žetonům? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 krát 3 rovná se 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Tak, ukázka tohohle cvičení. Důkaz toho, že když neumíte z paměti ty příklady, výsledky těch příkladů, musíte umět 100% řadu.